Yamahu všichni známe jako výrobce motorek. Ale málo kdo ví, že Yamaha uvedla už před 30 lety svoje první elektrokolo. A právě k tomuhle 30-letému výročí uvedla Yamaha v loňském roce právě tohleto elektrokolo. Když se na to kolo podíváte, tak na první pohled uvidíte, že na tom elektrokole je prostě odkaz motorek Yamaha. A celá ta konstrukce prostě ve vás vyvolává dojem, že konstruktér prostě byl výrobce motorek a ne výrobce kol. Na druhou stranu musím říct, že to kolo funkčně je naprosto skvělý, opravdu úžasný a moc jsem si tu jízdu na něm užil. Dneska bych to trochu převrátil a než se podíváme na ty jízdní vlastnosti, pojďme se podívat zblízka na ten rám. Vidíte, že konstrukce toho kola je prostě úplně jiná než všechny ostatní kola. Mně při prvním pohledu na tohleto elektrokolo se evokoval pohled na jakýhosi naháče, to znamená v motorkách, že jo, taky máte kaputovaný a nekaputovaný, a tohle přesně ve mně vyvolávalo tohleto elektrokolo, když jsem se na to zprvu podíval. A když jsem se na to kolo začal dívat trošku jakoby s odstupem, tak se mi vlastně ta konstrukce začala strašně moc líbit. To kolo se vlastně jakoby na nic nehraje, jo, prostě všechno to, co na tom kole vidíte, tak vám ta Yamaha prostě předkládá, prostě tady je baterie, tady je tlumič, tady jsou trubky. Když se podíváte i třeba na ten motor, tak celý to zakrytování toho motoru je opravdu jako velmi minimalistický a v podstatě nic, jako na nic si to nehraje, nic to neschovává a já samozřejmě chápu, že to pro někoho nemusí být vzhledný kolo, na druhou stranu musím říct, že mě to kolo prostě po nějaký době, co jsem na tom kole jezdil, tak mi prostě přišlo hrozně cool. Prostě opravdu je to, vymyká se to, je to úplně něco jiného. A jistou podobnost tady v té horní rámové trubce, která je rozdělená na ty dvě části, tak vidím buď u Rock Machineu, anebo u Canyonu, který vlastně něco takového taky má. Tady je ale trošku zvláštnost v tom, že Yamaha vlastně použila v podstatě jakoby motorkový rám i na tu spodní rámovou trubku, to znamená tady, kde vlastně je rozdělená taky na dvě části a do těch dvou částí je vetknutá baterie. Bohužel baterka se jim tam nevešla moc velká, takže je tam jenom 500, což na dnešní poměry je samozřejmě málo. A osobně bych byl rád, kdyby třeba v dalším modelu ta baterka byla určitě větší. Výhodou tohohle rámu dle Yamahy má být velká robustnost, velká pevnost celého toho šasí. To můžu potvrdit, protože když jsem to kolo testoval na mojí oblíbené trase, tak jsem tam tu zadní flexi téměř vůbec necítil. Když se podíváte, jak tu zadní stavbu Yamaha vymyslela, tak je opravdu plná můstků, a to jako opravdu poctivých můstků, takže na tom se to i projevovalo a celkově na tom rámu tam asi jako jsem neměl nějaký pochybnosti o tom, že by to neplnilo ten účel, pro který to bylo navržený. Zdvihy na tomhletom kole jsou vepředu 160 a vzadu 150 mm. Já jsem to kolo samozřejmě vzhledem ke svým schopnostem prověřil na svojí oblíbený trase, kde mám tak nějaký techničtější úseky a opravdu to kolo mě hrozně moc mile překvapilo, že je opravdu stabilní, ta flexe na té zadní stavby byla minimální a celkově to kolo na mě opravdu působilo úplně perfektním dojmem. Co mě moc ale mile překvapilo, tak byl jejich motor, protože spousta z vás ten motor určitě může znát, protože Yamaha vyrábí ty svoje motory dlouhodobě pro ostatní různý výrobce jízdních kol, takže někteří s tím určitě máte i zkušenosti. Pro mě to byla taková premiéra, kdy jsem to kolo opravdu mohl jako otestovat v reální jízdě na té svojí trase, tak kdybych poznal všechny takový ty rozdíly. A ten motor mě strašně moc mile překvapil. Je to motor, který po vás nevyžaduje úplně příliš mnoho tlaku do pedálu, což samozřejmě pro někoho může být velkým přínosem, ale musím říct, že ta asistence, která se zapojovala v těch režimech, tak mě opravdu jako nadchla na úroveň, kdy si umím představit, že bych na takovýmhle kole jezdil klidně místo Bosch pohonné jednotky. Síla toho motoru je opravdu fantastická, to musím říct, že je velmi srovnatelný, byť neznáme ty
nějaký ty maximální hodnoty, tak je tady standardně 85 Nm a typicky je 250, ale samozřejmě ve srovnání třeba s Boschem, tam určitě výkonová špička bude někde k 600 W. Opravdu ta asistence, jak to zapojování, tak to vypojování bylo jako fakt pro mě naprostým překvapením. Protože se to dělo opravdu jako velmi citelně a to bývá u některých motorů úplně nevyladěný a tady musím říct, že to fungovalo velmi dobře. Co se týká zvukového projevu, tak tam jsem s ním kolem byl taky opravdu velmi spokojený. Samozřejmě v těch maximálních stoupání v sobě ten motor dává zvukově znát, ale na druhou stranu musím říct, že frekvence i hlučnost toho motoru byla jako opravdu pro mě velmi příjemná, snesitelná a jak říkám, umím si představit, že bych s tímhletím motorem na takovém kole jezdil. Jedinou malou výtku bych měl asi k tomu, kdy se vypojuje ta asistence toho motoru a to už při překonání rychlosti 25 km hodině nebo když prostě ubíráte, tak když zvolňuje ten motor tu svoji asistenci, tak přichází do takového zvláštního jakoby chraplavého zvuku. Jako není to nic, co by se nedalo akceptovat, ale je to prostě věc, na kterou člověk není zvyklý a zaujala mě, že tam něco takového je. Protože vlastně, když se to vypojuje, tak to prostě tak těch divně zachrchlá, ale jako tak lehce a zmizne to. Kolo je vybavený velmi kvalitně, to znamená, máme tady Shimano přehazování XT-čkový na 12 rychlostí, máme tady samozřejmě teleskopickou silovku, jinak to jejich sedlo je teda úplně skvělý, to se snad pořídím, opravdu je hrozně pohodlný. Je tady od RockShocku jak zadní tlumič, tak přední vidlice, osazení je to opravdu jako velmi kvalitně a tady se i včetně té konstrukce toho osazení opravdu projevila to kolo jako opravdu ultimátní žehlička. Jako musím říct, že jsem jako dlouho nejel na tak kvalitně jako fungující zadní stavbě i té přední vidlice, ale hlavně ta zadní stavba. To teda musím říct, že jsem opravdu byl velmi překvapený, jak ten systém zadního toho odpružení, jak to funguje. Nevím samozřejmě, do jaký míry to může být způsobený tím, že to má jiný ten rám, protože samozřejmě to přepákování je tady poměrně standardní, jakoby řešený standardně, ale jsou tady nějaký ty můstky a tyhle ty věci, které můžou prostě přispět k tomu, že opravdu to žehlení cesty probíhalo velmi, velmi dobře. Když už jsme u toho zadního tlumení a podíváte se na ten prostor, tak bohužel tahle ta konstrukce, která je prostě takhle jiná, je dvoutrubková, jak nahoře, tak dole, tak prostě způsobila, že přes tu malou baterii tam dokonce není kam připevnit žádný bidon. Takže prostě nemůžete na kolo přidělat žádný košík na vodu a musíte to mít prostě v baťohu, protože prostě na tom kole tady žádný prostor nezbyl. A to vidím teda jako takovou pro mě podstatnou nevýhodu. Další taková nevýhoda, která může být podstatná i pro vás, je to, že ta baterka, která je tady mezi těma trubkama, tak nejde prostě uživatelsky jednoduše vyjmout. Musíte jí očroubovat tady to krytí, vyndat jí, povolit šroub, pak jí vyndáte, můžete s tím jít, ale bohužel není to nějaký, že byste něco odcvakli, zámek nebo nějaký imbus, to tam bohužel není, takže tohle to je další taková pro někoho nevýhoda, protože samozřejmě tu baterku občas potřebujete někde dobít, když jste někde na dovolený nebo si ji prostě berete domů. Takže tohle bych viděl jako takovou nevýhodu, ale je možný, že s dalšíma modelama třeba tyhle ty věci Yamaha domyslí a vymyslí. Co se mi ale u toho motoru absolutně nelíbilo, tak je prostě dodaný Interface X, to znamená, je to ta krabička, která je tady místo displeje. A z toho jsem byl teda jako úplně ultra jako vyřízený, protože to je něco tak nepřehledného, vůbec nechápu, jak někdo může vymyslet. Jestli jsem nadával na aplikaci od Shimana, tak věřte, že Yamaha nemá vůbec žádnou svoji aplikaci. Je sice pěkný, že systém umí se spárovat jak s Bluetooth, tak s ANT+, to znamená, připojíte k tomu veškerý Garmin produkty a podobně, ale prostě Yamaha nemá svoji aplikaci a ta aplikace, která je volně dostupná, dá se aspoň zaznamenat nějaká trasa, tak je naprosto příšerná a je to opravdu věc, kterou prostě snad jako nikdo nemůže myslet vážně. Yamaha, prosím tě, udělej svoji aplikaci, ať prostě můžu ladit to kolo, ať můžu prostě vidět všechny hodnoty, ať prostě vidím stav toho systému, protože tohle je opravdu něco strašného.
Je to nepřehledný, podle mě to vůbec nesplnilo svůj účel, působí to naprosto archaicky a osobně bych to okamžitě vyměnil za nějaký displej, který v nabídce teda je. A když už tam takovouhle krabičku mám, vůbec nevím, proč by tam nemohl být displej. Máte tady na výběr z nějakých několika úrovní eco, standard, high a pak je tady automatický režim, který jsem využíval v podstatě nejvíc, protože opravdu fungoval velmi citlivě, velmi dobře a Yamaha píše o tom, že vlastně využívá 4 senzorů na toho kole, to znamená rotaci kola, frekvenci šlapání, náklon a samozřejmě nějaký zatížení a dle toho vlastně přizpůsobuje tu jízdu a tady musím říct, že jsem byl spokojený, že mě vlastně jakoby to bavilo nejvíc. Ty ostatní rozdíly mezi těma různýma stupněma, bylo to takový jako pro mě úplně nečitelný, samozřejmě nestrávil jsem na tom kole x týdnů, abych to dokázal pak nějak jakoby líp analyzovat, ale v podstatě ten automatický režim mě bavil nejvíc. Chápu, že to byl prostě záměr Yamahy, aby to stotožnění s těma motorkama tady bylo a umím si představit, že si to najde opravdu zájemce, protože domnívám se, že to, když bude někdo hledat kolo určený víc do nějakého těžšího terénu nebo do nějakého bikeparku a podobně, tak si myslím, že by tohle mohla být opravdu ta varianta, která by mohla zaujmout lidi, kteří prostě hledají opravdu endurový kolo a nebude jim vadit, že velikost té baterie je jenom prostě 500 Wh. Tohle byla moje zkušenost s Yamahou Moro 07, kterou jsem si fakt jako jízdně velmi užil. Myslím si, že kdyby cenovka byla položená o něco níž, našlo by si to určitě víc zájemců i přes ty zmíněné nedostatky, který jsem říkal. Ale chápu, že prostě Yamaha to takhle chtěla a chce oslovit hlavně prostě publikum ze svých zákazníků od motorek, protože tady prostě ten vzhled je prostě evidentní, kam to prostě míří a jízdně jsem s tím byl opravdu jakoby velmi spokojený. Kdybyste si to chtěli vyzkoušet a projet to, tak u každého prodejce Yamahy tahle ta možnost existuje. Tady v Praze je to třeba prodejce tady ve Vrbové ulici, takže můžete si to kolo půjčit, projet si ho, abyste věděli, do čeho byste případně investovali peníze. A já jsem opravdu moc rád, že jsem měl tady k testu takovýhle jiný elektrokolo, protože samozřejmě každý to kolo se chová trošičku jinak a tohle je opravdu jako atyp. Ale opravdu překvapil mě, byl jsem s tím maximálně spokojený a doufám, že další modely budou třeba vyladěný tak, že padnou do mýho zájmu ke koupení jako vlastní kolo. Tak jo, takže jestli se vám recenze líbila, nezapomeňte dát like, pokud ještě mě neodebíráte, tak se přihlašte, ať můžu dělat takovýhle recenze dál. Díky vám za pozornost, mějte se hezky a někdy u dalšího videa. Ahoj.